Lymfomodulační masáž břicha Manuela Schalla je exkluzivní patentovaná technika ověřená lékařskými studiemi, která přináší výsledky už po první návštěvě. Jedná se o intenzivní hloubkovou masážní techniku, která aktivuje spalování tuku, nastartuje přirozený metabolismus a podporuje odplavování škodlivin. Masáž výrazně zrychluje mikrocirkulaci v podkoží a tím se zpevňuje kůže, minimalizují se jizvy a strie. Působí okamžitě i dlouhodobě stimulací vnitřních procesů, které probíhají mnoho následujících dní. Masáž je velmi intenzivní, trvá 50 minut, neprovádí se v období menstruace. Doporučený je balíček 6 až 10 ošetření jednou týdně a následně každý měsíc jedna udržovací. Maximální výsledky lymfomodulační masáže přicházejí po 2 až 3 dnech, kdy dojde ke spuštění potřebných vnitřních procesů. Masáž břicha upravuje a zrychluje trávení, zesiluje detoxikaci a podporuje hormonální rovnováhu. Viditelně zeštíhluje, podporuje imunitu a proces hubnutí. Odvodněním a zpevněním kůže masáž formuje a zvýrazňuje kontury vašeho těla.